17. listopad připadá celosvětově na den předčasně narozených dětí. Ty byly hlavním tématem slavnostního gala večera v Paláci Žofín v Praze. Poprvé jsme slavili v roce 2015 a dnes tedy po třetí. Dopoledne byla zase konference, odpoledne krásný program setkání rodin předčasně narozených dětí a teď večer tedy vrcholíme. Organizace Nedoklubko sdružuje rodiny předčasně narozených dětí a pomáhá jim. Oficiálně začala fungovat v roce 2002 a funguje dodnes. My primárně poskytujeme takovou psychologickou pomoc a takový ten vzkaz, že v tom nejsou rodiče sami. Čili snažíme se vydávat takové publikace, časopis s názvem Nejste v tom sami a také jsme před 3 lety vydali knihu Vítej kulíšku. Naší povinností je pomáhat těm, kteří v životě neměli štěstí a já si myslím, že to jsou právě ty děti, které se narodily předčasně, kteří se narodili s určitým problémem. A právě pokud máme trošičku ctít ty principy té civilizace, tak bych řekl, že to je naší povinnost. Moje prostřední dcera se právě narodila extrémně předčasně, nějaký 25. týden, 800 gramů a bylo to před 17 lety, jo, takže to znamená, ale musím zaklepat, je naprosto zdravá. Počet nedonošených dětí rok od roku stoupá. Každé 10. dítě na světě a každé 12. u nás se narodí předčasně. Na akci byl přítomen i známý režisér Jiří Menzel, který je zároveň patronem organizace Nedoklubko. Já za to nemůžu, nemám na tom žádnou jinou zásluhu, než tu, že jsem se narodil dřív, než jsem měl. Já s mojí sestřičkou jsme byli potom ještě 6 týdnů v inkubátoru. Už se na to moc nepamatuju. Maminka mi to říkala. Během slavnostního večera vystoupil Pavel Šporcl, David Dale, Matěj Rupert a Dagmar Pecková. Udělena byla i vzácná ocenění Purpurová srdce. Lucie Sinková, Televize Praha.